The past is your playground. Abstergo. Hello, Initiate. Recently, Abstergo Historical Research began several new projects in London. We both know that when Abstergo makes big moves, the Templars are up to something. We think they're hot on the trail of a new piece of Eden. I've got people in London looking for it. Hey, Bishop! Jacob and Evie Fry are twins. How awesome is that? Speak of the devil. Fire up your cameras, Beck. I've got picture. ETA on the payload. Sending it now. A lot to sift through. I'm gonna get the initiates on it ASAP. You look weird with a weapon. Let's plant a little bug and see what we can see. Got something. Isabel Ardant has a meeting here in a few hours. Doesn't say with who. Doesn't say with whom, Rebecca. I suppose it's down to Muggins here to find out. Hold on. The mission was to find data to locate a piece of Eden in London. We did. And now, I am eager to try this new kit. I don't like it when those two go off book like this. Well, all we can do is take a deep breath and move forward. You'll be searching for the piece of Eden through the lives of Jacob and Evie Fry, twin assassins who operated in Victorian London. Your first set of genetic memories are downloaded. Good luck. Brother George, it is as I feared. London has fallen. Thrice I have written to you begging your aid. Thrice you've responded with silence. And yet I write again. So desperate my need, so few my options. I need you. London needs you. You would say it is too great of a task, or that it is not yet time to strike. Patience, you would counsel. But whilst you wait, the Templars consolidate their power. They have chosen a Grand Master so ruthless, so thorough, one might think Reginald Birch himself had returned. His name is Crawford Starrick, and he intends to rule the world. There is no aspect of society he does not control, no industry that escapes his grim touch. By day, it is corrupt merchants and venal politicians who hold court. Come night, a vicious street gang known as the Blighters strikes terror in the hearts of all. There is no business untainted by his poison, no person unexploited, be it by duplicity or force. Our enemy has designs on the highest office of them all. And so, as you look inward, and dare I say it, afraid, Crawford Starrick's ambition is fixed on the beyond, to kingdoms and continents as yet unconquered, though not for long, for he knows. As I have warned you time and time again, whosoever controls London controls the world. The iron ship's from here. The Templar running things is Rupert Ferris and our target one. Target two is Sir David Brewster, who's got his hands on a bauble that could ruin us in this wretched war. Think you both can handle it? What a question. All right. My mistake. Ladies and gentlemen, the unstoppable Fry twins. See them nightly at Covent Garden. George, honestly, I've studied the plans of the laboratory and have every route covered. And I've got all I need. Right here. I'll extend your regards to Ferris. Chat later, George. We've a train to catch. Jacob! Evie! May the Creed guide you, you vagrants! Poor man. More afraid than ever. Years have not been kind. Evie Fry, where do you get it from?
The same place as you, Jacob. Have fun. Don't die. Like this. It's disrupting the other workers. Shut his trap and get the machine fixed. And send me some laudanum for my head. Coming right up. OK, já vás tu vítám u nové série z Assassin's Creed Syndicate. A ano, zase je to Assassin's Creed, ale by the way, je to z jiný doby. A jak si můžeme všimnout, tak se to odehrává v Londýně. A ano, je to v 18. století, teda 1860, pokud se nepletu, nějak tak. No prostě je to takhle nějak kolem, hele. A co my tady musíme udělat je se dostat sem k těmhle dveřím, že jo? Či? A tak je to zamčený. OK, nechám to. Nechcete? A ano, jak jste si mohli všimnout na začátku, tak tady pan Jacob a jeho sestra Evie jsou dvojčata. Twins Fryovi, by the way, jste nevěděli. A jo, mám tu sebe ještě knížku vedle počítače, a to je Assassin's Creed Brotherhood, takže kdybyste ho chtěli vidět u mě na channelu, můžete mi to napsat do komentářů. Pojedu od Renaissance po Revelations, jo, kdybyste chtěli, po odhalení. A jo. A my tady musíme sabotovat tyhle ty mašiny, což je jakože lol, fajné je to. A musím povědět, jenom si tady musím nastavit mikrofon. A teď si myslím, že jo, a my tady musíme sabotovat ještě tuhle tu věcičku. OK, not bad. Just fine. Je to špatný, OK. Takže tím pádem si to takhle. A co se stane teď? Jo, teď jsem ušel nějaký cápek a my ho asi budeme muset sejmout. Jasně, že ho budeme muset sejmout. Holy shit, tak to je, ty vole, mega. Zase nový kombička, zase nové věci jsou tu, ty vole. Tak jsem se na to těšil. Tak co, takhle útočíme, jasně. Takhle útočíme. Tohle kombo, to co bylo. Tak Ečkem, jo jasně, Ečkem se vyhýbáme, teda uhýbáme se. Jako vždycky, jako v jiných Assassin's Creed to bylo. Tak, pojď, ukaž se, a ti rozbiju hubu. Anyway, myslím si, že tady budou i ty, ne? Chudák, týpek, jeho ruka. Myslím si, že to budou i fighty jakoby v arénách, ne? Něco. Viděl jsem to v traileru, ale au, kurva. Pojď sem, aby přes zubu. Tak, ahoj. Tak jo, jdeme dál. Open. OK, open. Ta grafika, ale mohli to udělat lepší, co myslíte? Jestli to mohli udělat lepší, tak mi to napište do komentářů. Ano, zase něco do komentářů byste mohli napsat. By the way, pak mi napište ještě do komentářů, za koho by se měl hrát, jestli za Evie nebo za Jacoba. No, i když za mě je to asi Jacob, ale rozhodnete vy. Jasně, nemůžu dát věčko? Aha, OK, luxusní. To co je, kámo? Co je, ahoj. Jasně. Ukazuje mi to, jo, detekci. Takže když bude červená, tak už jsem v háji a půjdou po mně, jasně. Když to bude žlutá, tak... Oh,
Cože? To jak jsem ho sundal s tím kolenem, když jsem běžel po něm. Ahoj. O, lol. Ale, je škoda, že Jacob sletěl mám do té lokomotivy, dohaje. Jsem to jen trošičku zdálo, že tam mám sletěl. Aha, takhle, to je mega. Můžu to otevřít? Nemůžu. Musím jít v anonimu. Jo, takže ty pojď sem, ok. Dostanete na hubičku, no, tak pojďte už. Tak tomu povídám, tomu říkám, že toto je mega. Hoši, to co bylo, takový kombíčko? Sneak, jo jasně, takhle se můžu, jo. Ho, a ty máme kapy, jo, to je jako fakt. A proč ji nemůžeme mít už jakože hned od začátku tu kápi, když půjdeme takto. Ale takhle jsem prostě jenom civilista, že jo, nic jiného. No jasně, no to známe všichni. A kašlu na vás hoši, já tady mám prácičku. No, nechte mě na pokoj, já si tady dělám svoje. Takže si mě nevšimnou ty šulíni. Jsou tak... takový tupci. pojďme. Tady, yes. Tak. Cesty, pane, cesty. Ach jo. Musíme tam vždycky stát, že jo. Prostě nějaký NPCčko nebo prostě nějaký ten pán tam musí stát nebo žena. Když chci jít dál, no. Tak je to tak, no. A to byla moje židla, kdybyste se ptali. Mr. Ferris, sir. The lad in the factory should be taken to be bandaged by the apothecary. Fine. But dock his wages. Yes, sir. Shall we arrive at a final price, Mr. Ferris? Ježiši. Ta hudba k tomu, ty vole, to je lepší. To je snad lepší ten, ne? Ze Sherlocka Holmesa. Ta, počkej, já nevím, jak se jmenuje, ale pustím ji vám na intro, jo, takže, teda, že bude v intro, jo, takhle jsem to myslel. Pojď sem ty šmejde. Ha. Mrde. Jak vražda. Oni vás tu nutí pracovat pro ně a vy mi ještě povíte, že vražda, on ho zabil. Já vám pomáhám, lidičky a dětičky. No, aha, tak. Tak vám se jen pomám, když děláte to svoje, že jo. Ahoj. What the fuck, to co bylo? To jsem chytil za hlavu a... to bylo vtipný náhodou. Tak. Doufám, jo, ok. Jdeme takhle... tímhle tím způsobem. Stealth. Je asi nejlepší způsob, co tady můžeme... Ohoho. Můžeme už po něm skočit? Asi ne, co ještě? Když skončíme sem, aha, až teď. A už nepiš zlato, už nic nepiš, ale už je po něm, můžeš odejít. No. It is done. Oh? What did you accomplish, boy? A bolt loosened in Starek's machine. A large bolt. But not enough. Your grandmaster will fall. You assassins can circle London to your heart's content. The mechanism we have built has been going strong for 100 years and will run 1,000 more. It is the very city itself. We will take London from your hands. From Croydon? You lurk in the shadows like a coward. I doubt it. OK, takže zabili jsme
Templáře hned ze začátku, což jako že je fíha. A ano, kdybyste se dívali, tak mám boost. Nevím sice odkud se to tu vzalo, ale mám na 10 hodin boost, což je... Mua, je fakt pěkný. A to jsem si asi koupil deluxe edici, nevím. Nejsem si jistý. Wow. Ze začátku takhle akčně, jo. OK. Tak pojďte ke mně, hoši, já si dojdu sem a tady vás všechny pozabím. Tak, ty spadneš, ty chcípneš, chcípni, aha, tak ne, no. Tak prej ne, tak si to rozdáme. Ahoj kámo, měj se, užívej si života. Ach, ty si asi ani vůbec neužiješ, jo. Jsem tě odkopnul z tohohle vlaku. Teda vykopnu, oh shit, mám nám do pěknou jakože lízanici, jo. Tak, počkej, já jsem ho chtěl sejmout, ano, what the fuck, já jsem hodil na vlak. OK, oh, to jako fous, hoší. Zase jsem ho odhodil pod koleje. Co? To jsem udělal jak, to by mě zajímalo docela. Oh, loot, můžeme ho vylutit, OK, už tady nikoho nevidím. A co se bude teď dít? Aha. We seem to have made an unscheduled stop. No, jakože Jacobe. Asi jsme to tady trošičku zlikvidovali. Omylem. A naše vina to nebyla, že jo? Byla to vina těch... jak se jmenou vůbec? Jak se jmenou vůbec ty týpci? Nevím, templáři tam nejsou, to jsou jejich poskoci, ne? Vlastně tohleto. A nevím, jak se jmenou ty vole. Tak ty vole. Možná příště půjdu pěšky, že jo? No, tak proč ne, že jo? Aby se zase tohle to nestalo. Je tak vtipný, až je to blbý, ty vole. Yard. Guard quarters, Brewster's laboratory. This is where the Peace of Eden will be located. No loose ends. Now, did a couple the locomotive and create a diversion. Well, where is it? Huh? Where's Brewster's supplies? Meter. Co, opilí nebo co? Jakože, jak tomu to, ne, nalít? Aha, teďka se píská, OK. Who's there? No to je noční můra, pane. OK, takže já si myslím, že pro dnešní videjko to bylo všechno, když si tak tady nezapomeňte zanechat like, či komentář, či odběr. A my se uvidíme u dalšího dílu z Assassin's Creed Syndicate. A čaute.